Ahojte suchozemci, máme tady balíček od Faninky. Venku se strašně rozpršelo, ale já miluju ten zvuk, takže si nechám otevřený okno, ať je ten déšť tak krásně v pozadí. Takže je to takovýhle malinký balíček, takže si ho jdeme rychle otevřít. Vím, co v něm bude, jsou v něm doplňky pro Monster High a Ever After High Faninky. Takže se jedeme ukázat. Hele, jak to mám hezky vystlaný takovou tu skartovanou slámou. A mám tady zvířátko pro svoji Monster High panenku Jane Bullittle, který jí chybělo. Je to lenochod. Takže ho pak Bullittlový hned dám. Je, hele, mám k tomu i Monster High samolepky. Šílená věda. Je, tady je vzkaz, tak nejdřív vzkaz, všechno ostatně až potom. Ahoj Jenny, ráda sledujem tvoje videa. Jsou pro mě velmi nostalgické. Z čas, kdy jsem v dětství takýto druh sledovala. Děkujem za tvoju tvorbu. Poslal jsem ti aj pár doplňků, které nevím, k akým bábikám patří. Doufám, že se ti zjídu. Prajem ti pěkný den a vela, vela šťastě tvojej. A vela, vela šťastě v tvojej tvorbě i v životě. S pozdravem, Magdaléna. Takže já Magdaléně strašně moc děkuju. A jdeme hledat další věci. A já si takhle s dovolením vemu koš. Tak se k tomu líp dostanu. A hele, tady máme takhle sáček, kterým jsou takovýhle brejle. Tak takováhle škrabuška. Vidíte jí. Nějaký šortky, videokamera pro panenky a hele, tady jsou nějaký náušnice hezký, nějaký náramky a nějaký hrneček, hele, na ty náušnice. Další šortky a pak je tady kabelka a přehrávač na ty CDčka, Walkman, nebo jak se to jmenuje. Jo, to není otvírací, já to rozložila. Tak so, pak je tady tričko pro guli, k smrti unavenou guli. Protože ta moje ho má zasviněný a špinavý, takže potřebuje nový. Takže jí pak dám nový tričko. Pak tady mám tuhletu kabelku pro Briar Rose z Ever After High. Tady mám šatičky pro moji Katy, která je nahá, jak ona se jmenuje, Catherine. Catherine to měl. Jsou tady pro ní i boty. A hele, na tyhle krásné boty, které jsou úplně takhle skleněné a listové. Oh. A taky tady mám boty pro Abby. Myslím, že ze Skerris. A to je všechno, je to prázdný. Takže já Magdě moc děkuji za balíček. Kdyby se mi taky chtěla něco poslat, tak mi stačí napsat na třeba můj Instagram Jennyrin a já vám dám zásilkovnu. Moc děkuji za hezký dopis i věci pro panenky. Jdu jim to hned vyzkoušet, všechno oblíkt. A vy se mějte krásně, zas někdy, vaše Jenuška. Tady Gulie dostává už nový tričko, protože to její bylo celý flekatý a pomačkaný, prostě ona je nažloutlý a dost nechutný. A já jsem dostala nový kalhoty od někoho k ní a takhle už je komplet hezky čistá a svěží.